Listopadovými lesy Železných hor a především kongresovým hotelem Jezerka se prohnala digitální bouře s názvem DigiSeč. DigiSeč je konference pro učitele a pro ředitele, aby se seznámili s novými trendy v digitálních technologiích ve výuce. Letos už je to 11. ročník a myslím, že je po všech stránkách úspěšný. Plenární vystoupení každé DigiSeče mají svoje zastřešující téma. O čem to tedy bylo letos? Byla to umělá inteligence? My jsme si pro letošní DigiSeč toto téma nezvolili, ale zvolili jsme téma, které s tím tak trochu souvisí, a to jsou dezinformace a kyberbezpečnost. Investigativní novinář a spoluzakladatel týdeníku Respekt Jaroslav Spurný byl kvůli zápalu plic jen online. Všichni se mě ptají, ale pane Spurný, jak to my máme tu pravdu najít? Jak se my máme tady v tomhle světě vlastně orientovat? A tak se hlavní postavou plenárního programu stal plukovník Ivo Zelinka. Já jsem velitelem skupiny kybernetických sil informačních operací, což je útvar armády České republiky. Já jsem to čekal, že vyskočí. Já jsem si to říkal. Poprosili jsme ho, aby ze své prezentace vybral dva rychlé tipy pro lepší informační gramotnost našich žáků. Primárně bavit se o tématech, o kterých se ty mladí lidi chtějí bavit tak jako tak. Když se o tom mají o přestávce, bavme se o tom i v hodině. Druhá věc je to technická generace. Jsou to digitální domorodci, maximálně do toho zapojte ty digitální technologie a využívejte ty nástroje, které jsou takzvané nízkovisící ovoce. To znamená maximální efekt a za minimální úsilí, jako Google Images, různý nástroje umělé inteligence a tak dále podobně. Bohatá a pestrá nabídka letošní DigiSeče nabídla učitelům a ředitelům více než 40 workshopů rozdělených do 4 dvouhodinových bloků. Jak zní vaše otázka? Jak pracovat ve dvou spojených třídách? Možná by to mohla být ona? Tak, jste tam, jo? Aha. Kamil, ach Kamilo, kde leží tvůj střed? Málem mě to zabilo, ale mám to hned. Všechny slohy přestaneš psát v češtině, stačí, že jsem. Velice mě zaujala aplikace Bookit. Naučili jsme se vlastně, jak se stvoří třeba učivo pro výuku násobilky. Výhodou dvoudenní konference je i společně strávený večer, kdy se lavina informací zastaví a přetížená mysl dostane volno. Většina lidí potřebuje i ten fyzický kontakt, takže k přednáškám, k nabitému programu určitě patří posezení večer, hraní na kytaru a prostě úžasná atmosféra, já jsem z toho nadšená. Zvu vás na všechny naše další akce, na naše workshopy, na naše Digi Roadshow. Přijďte, budeme rádi.